Zdravím vás, moji milí, jak se máte? Tento výklad je pro blížence na březen, takže blíženci, zase se podívám na vaši energii, na váš vztah a zakončím to prací a financemi. Takže blíženci, ta minulost, která vás ovlivňuje, je, že vy jste si chtěli splnit sen, abyste mohli začít znovu. Jo? Abyste mohli se posunout, cítit se líp, cítit se svobodný, volný. Ale jako nyní ta realita je, že tady něco končí. Tady je energie konce. Tady je energie, kdy si uvědomujete, že tady není ve vašem životě vyrovnanost, balanc, že nedostáváte to, co, že se vám to, co do toho vztahu nebo do té práce nebo do té situace dáváte. Tady je energie, kdy se soustředíte na tu svoji bolest, na to, co považujete za zradu. No, tohle je dost silný výklad. Vy máte sílu odejít z té situace. Odejít z toho spojení, zůstat tak jako oddálit se. V blízké budoucnosti, někdy okolo toho poloviny března, vy na to pořád budete myslet. Jo? Pořád to bude ve vaší hlavě. Vy pořád budete přemítat vlastně, co se děje, co se stalo, kam to vede. Tady je, co vám pomáhá, tady je taková ta energie, kdy chcete změnu, jo, chcete se někam posunout, chcete tu situaci uvolnit. Pomáhá vám v tom ta energie lásky. Tady je láska. Vy se obáváte, že to nikam nepůjde, jo. Vy se obáváte, že v týhle situaci, v takový ty stagnaci, v takový ty situaci, kdy se věci nepohybují, že v tom zůstanete. Nakonec tady mám tři poháry, což je krásná energie, lehká energie, spojení s dalšíma lidma, pomoc od lidí, být mezi lidma. Já tu vidím hodně konfliktů. Tak se podíváme na vztahy. To, co se stalo v minulosti, je, že někdo tady nedodržel slovo a co vedlo k tomu, že jste tak jako oba začali ztrácet víru, začali ztrácet, vy jste se oba dostali do takové zvláštní izolace, protože tady vidím, že jeden z vás, pravděpodobně vaše osoba, to tak až nemyslela s tím novým začátkem vážně.
Tady je ukončování té situace, ale jakoby jeden z vás říkal, nic se vlastně neděje, jo? To je v pořádku. To nevadí, že něco končí, to je fajn, život jde dál, je to trochu nepříjemný, ale jinak já jsem úplně v pořádku. No. Vlastně se mě to ani tak jako netýká. No. No, jestli on takhle na to reaguje, tak vy potom máte problém, to vytváří takový problémy, že jak vlastně ten vztah dál jako udržet, jo, jestliže on se k tomu takhle staví, že se vlastně nic neděje, že tam vlastně nic není. No. Si uvědomujete, že tady musí proběhnout hodně změn, začít dělat něco jinak, jo, abyste se vlastně vyléčila, aby vám bylo líp. Abyste se posunula od toho, týhle energie, od té od tohohle. Vy se na to soustředíte, vy se soustředíte na tu změnu. Ale vy se soustředíte, jak to prostě uchopit, jo? Jak se k tomu postavit. Říkáte jako, tak jo, tak dobře, já si půjdu svou cestou, já se začnu léčit a ty si teda dělej to, co potřebuješ. Máte sílu se najít. Ale on, víte, že on se bude vracet s takovou tou energií, jako kdo je vinen? Kde je ta chyba? Dokonce s takovou jakoby energií, že ta chyba je ve vás. Blízké budoucnosti. Tam je hodně konfliktů. Jo, tam je hodně konfliktů, protože vy se snažíte poznat něco, začít něco novýho, jo, nebo dělat věci nějak jinak. Ale ty konflikty, který on pořád prostě přináší nazpět, jo, s takovou tou svou donkichotskou energií, tak vás blokujou. No, tady je, vy
máte zájem se posunout dál, vy chcete dál, vy chcete jakoby nový poznání, no. Ale to vaše vlastní přemítání o tom, co vlastně se děje, co se vlastně stalo, jo, vám přináší ty konflikty, že ten začátek bude pro vás velmi těžký, jo. Pro někoho dokonce to může být, jako kdyby jste se uvažovali a snažili dát tomu vztahu druhou prostě šanci, jo, ale ty konflikty z té minulosti pořád, ta minulost, jo, vám se pořád vrací. Ta energie, která vám pomáhá, tady je nějaká spolupráce, jo, tady je posunutí se k tomu, abyste spolupracovali, abyste si vytvořili nějaké partnerství, který by nebylo tak plný emocí. Tady je, ta intuice vám radí, jo. Ta intuice vám radí, abyste udělali, abyste se rychle posunuli do toho, abyste cítili bezpečí, abyste cítili, že ta vaše základna je pevná. Abyste udělali s tím svým partnerem dohodu, domluvu. Stanovili pravidla. Přesto přeze všechno je tady láska, jo? Tady je cit, tady je ta láska, já to tady vidím, ale ta vaše osoba je jako pořád v takový energii, se vlastně nic neděje. Jo? A jako by říkal, to je pořád ve vaší hlavě, jo. To je jenom v tvý hlavě, jo. Co vlastně se děje, nic moc, jo. Ale jestli to dělá vědomě nebo nevědomě, co tady ta energie je, že mu není dobře, jo. Že mu není dobře, že protože není sám, necítí ty svoje pocity, jo. On je někam odsouvá. Jo. On není v souladu s tím, co cítí. Ta energie tam není, jo. On je všude a nikde. On se někam prostě žene, to se nedá moc uchopit, ale není mu dobře. Vy toužíte po novém začátku. No. Ano, ale je to pro vás zmatený, protože ještě taky jakoby dáváte tomuhle vztahu šanci znovu a znovu. Jo? Co ne úplně jste to uzavřeli, je to tak jako plynoucí. Tady je ten cit. Tady je ta láska.
A na konci toho března tady je hledání pomoci mezi přijímáním té nové energie od lidí, hledání pomoci mezi těma lidma, spojování se s jinou vlastně energií, abyste nalezli ten svůj vlastní klid, abyste nalezli takovou to balancování. Já tady vidím hodně léčení, jo, hodně. Ať je to, já si myslím, že jste to vy, že je to na vaší straně. Jo. Ale já tady mám pár, já ho tady pořád vidím ve vašem životě. Jo. Ale u uzavřenýho, jo, dnes prostě neměnící tu jeho energii, nepochopení toho, co vlastně se děje. Jo. On taky nemá tady vyrovnanou energii a on ani neví proč. Tady odmítá prostě uznat tu, co to je být ve vztahu nebo ten svůj závazek. To být ve vztahu, jo, tuhle energii. Taky se necítí dobře. Ale u vás vidím posun, jo, u vás vidím to uvolnění, u vás vidím takovej ten, tu cestu prostě k tomu léčení. Tam je posun, jo. Vám bude líp, než vám teďka je, nebo tam je ten posun mezi tou polovinou toho března a tím koncem, ta energie se uvolňuje. Ty karty vám radí, abyste tady ty konflikty, které budete prožívat okolo toho, té poloviny v tom, toho března, abyste pokračovali dál v poznávat ty nové věci, jo. Abyste se snažili mít větší kontrolu nad sebou, nad svými emocemi a nevzdávali to, jo. Nezastavujte se, pokračujte dál, jděte dál. A teď se podívám na vaši práci. Posun. Jako ta práce bude dobrá, jo. Tam je posun, tam je, že se budete cítit tvořivě, jo, vybalancovaně. Tam jako je nějaká i odměna, překonání vlastně toho smutku, toho nenaplnění, jo, té minulosti, která se vám prostě tak vrací v tom osobním životě. Toho, že tady, jako kdyby vám ta práce vracela svým způsobem to, že tady bylo nějaký ve vašem osobním životě nějaký vyvracení, prostě vidění, že to štěstí, který tady, že tam je v tom, co považujete doma, že v tom je hodně sabotáže, jo. Z jeho strany. To vám ta práce kompenzuje. Máte tady nějaký posun, opravdu postup, může tady být zlepšení, pohyb v té práci, jo, můžete dostat lepší nabídku. Budoucnost, jo, se vám zobrazí, že tam může být nějaký, můžete se tam dostat nějakou nabídku nějakého i kreativního projektu, něco tvořit. Máte na to dost síly,
Jo. Máte, uvědomte si svoje možnosti, rozhodujte se podle intuice. Jo. Podívejte se na tu svou práci a přemýšlíte tak, jakoby v dosahu měsíců. Jo. Podívejte se, co můžete udělat v okolo toho podzimu, kam by tohle vaše rozhodnutí mohlo vést. Jsou to krásné karty na tu práci. Ty finance, to by mohlo znamenat tady tím zlepšením, tím posunem i možnost, že se ty finance budou vylepšovat, ale spíš tak jako v budoucnu, až se ten posun úplně dokončí. Mějte víru ve vaše sny. Uzemněte se, jo? Najděte si svoje centrum, najděte si svůj klid, najděte si svůj balanc, to by vám pomohlo, jo. Myslete na to opravdu, kdo jste, abyste se nestratili v tomhle chaosu ve vašem, který je ve vašem vztahu. Jo? Ta energie je velmi chaotická, tak se vlastně si uvědomte, kdo jste, co chcete, ať nestrácíte zbytečně svoje sebevědomí a respekt. Jo? Takže blíženci, doufám, že vám to pomohlo. Já vám přeju, ať máte hezký březen, ať se vám daří, ať vám je dobře. Ještě jednou vám všem chci poděkovat za to, že mě posloucháte, že mi dáváte lajky, že mi píšete krásné komentáře. Děkuji moc, moc si toho vážím. Děkuji za všechny ty e-maily plný krásné muziky. Děkuji. Jestli chcete si soukromý výklad, podívejte se na můj web, odkaz máte dole pod videem, je to jahodovýtarot.cz, když v prostředku stránky máte růžové tlačítko, když to rozkliknete, objevíte tam moje možnosti, co dělám, můžeme se vidět přes Skype, Messenger nebo WhatsApp, můžete mít videovýklady, krátký, dlouhý. Rozklikněte tu nabídku. Jestli můžu pro video výklad, napište mi tam svoje otázky a svůj datum narození a znamení. A odešlete, můžete platit buď přes PayPal, jestli PayPal má svý dny a nechce brát, někdy nebere bankovní kartu, tak vydržte, jo? On si dá po druhý říct. To mám tu zkušenost. A nebo jestli opravdu nechce, tak na stejné stránce dole máte číslo mýho bankovního konta do České spořitelny nebo do Halifaxu. Ty výklady, videovýklad dělám tak do 12 dnů. Jestli se chcete vidět přes Skype, tak je to dřív. To jsou tak 4-5 dnů. Možná dřív. Takže a jestli se vám nepovede se dostat na můj web, tak mi pošlete e-mail. Tak jo, mějte se hezky. Přeji vám poklidný březen a uvidíme se brzy. Naschledanou.